Financování sociálních služeb v Ústeckém kraji bude v roce 2018 zajištěno bez problémů. To je pro všechny zainteresované subjekty výborná zpráva. Dotace na celý rok, kterou kraj přiznal stát, činí skoro 1 miliardu a 391 milion korun, což je o 300 milionů víc než v minulých letech. Bohužel i u nás byly ty požadavky za 1 700 milionů, takže to krácení tam muselo být, ale z mého pohledu prostě sociální služby jsou schopny celý tento rok za tyto finanční prostředky bez problému fungovat. Dalším kladem je, že oproti jiným rokům nebudou poskytovatelé sociálních služeb muset na peníze s nejistotou čekat. V současnosti se podepisují smlouvy na první tranši a finance se tak na své místo dostanou během následujících dnů. Druhá část bude někdy přelom květen-červen a to je samozřejmě závislé taky od těch finančních prostředků. Smlouvy budou mít podepsány na celkovou částku na celý rok. V Ústeckém kraji je na 200 poskytovatelů sociálních služeb, tedy domovů pro seniory, azylových center a dalších institucí. Kvitujeme i podporu ze strany zastupitelů Ústeckého kraje, kteří opravdu svolali zastupitelstvo v mimořádném termínu, kde se rozdělily dotace na podporu sociálních služeb a v průběhu února budou prostředky průběžně vypláceny jednotlivým poskytovatelům. Dalšími případnými zdroji financování mohou být i evropské prostředky a svoji roli hraje i příspěvek zřizovatele. Tady já můžu říct za Ústecký kraj, že Ústecký kraj se chová velmi slušně k nám a všechny naše potřeby se snaží zasaturovat, i když jednojisté sociální služby jsou drahá záležitost a vždycky bude jejich financování kulhat za jejich potřebou. Dodejme, že v sociálních službách došlo ke zvýšení platů a část navýšení prostředků tedy zajistí důstojnější životní podmínky jejich zaměstnanců.